každopádně teď se musíme vrátit zpátky k programu. Takže to bylo to, že tohle byly momenty, které jsme dokázali zachytit. Každopádně byly momenty, které jsme na různá zařízení popily potraky a další možnosti zachytili. Čili jsme si pořád spolu za hudší video připravili tenhle menší scéničku. Proto jsou mezi námi těma všeho jsme než my se teď odebereme v Dalmře a dál u nás bude čekat naše kvalitní zpracované na souběhy. Než mluvíme, tak bych chtěl prosím vzpomnout, že všechno, co tady zase se doopravdy stalo, a však ne v jednu hodinu. Takže si to teď znáte za tím někde. Thank you.
Znamená, já si myslím, že bychom se
která pojednává o hašení požáru a respektive spíš asi o hasicích přístrojích jako takových. Karel Lukáč je na tuto problematiku expertem, to znamená jeho odborná publikace se jmenuje Nebojme se hasicích přístrojů. V závěru máme také poučení, co se stane, manipulujeme-li s hasicím přístrojem, že hrozí, že tento hasicí přístroj začne stříkat. Úplně všude. No, takže to je další opravdu. A na závěr jsem vybrala něco, co uspokojí nejen žáky, ale samozřejmě i odbornou veřejnost, třeba učitelů, ředitelů a tak dále. Tato publikace, která by byla od žáka Martina Hájka, pojednává o nadaném žákovi běžné přídě. Tento žák, jak jistě vidíte, v dnešní době není obvyklá. My na naší škole samozřejmě s těmito žáky není to ještě stát obyvat. Nadaní žáci nebývají v kolektivu rozpoznávání a velmi často jedním škům. Proto my vydáváme tuto publikaci, kde máme rady na typy, jak u těchto žáků nesnížit IQ. Prosím, přečtěte si ho všichni, je to vynikající publikace a doufujeme, že se nám podaří někdy ji vydat. To bylo jenom v kostce, jenom takový krátký přehled, řekla bych, našich nadějí, nadějí naší třídě. Jak vidíte, máme tam řadu odborníků a domnívám se, že je třeba jejich kvality patřičně ocenit. Za zmínku stojí i ostatní, ale nemáme tady celý den na to, aby vyjmenovávali jejich publikační činnost, takže to bylo asi tak jako v krátkosti, jak já vidím svoji bývalou, již brzy bývalou třídu, jako velké experty. Takže chtěla bych jim za 4 roky poděkovat. Velice bylo to pro mě nesmírně poučné. Naučila jsem se spoustu nových věcí a mám spoustu nových poznatků, a to myslím teď docela vážně, které budu užívat při své další pedagogické praxi. Takže děkuji, víc radši nebudu hovořit. Myslím si, že už to mohlo dost. Děkuji za pozornost. Ještě jednou děkuji třídě. A děkuji učitelům, že to s nima vydrželi. Takže toto byl velmi nádherný posluchači, velmi nádherné, všechny spožívané naší paní učitelky přímo. A přestože to bylo výzkumně náročné, známe to není všechno. My bychom si totiž teď velmi rádi společně rozdívali takovou cítí srdcovku, kterou počneš znát. Je od skupiny Krištof, na které se podílala na známý zpěvák Tomáš Kus. Přesně tak, mluvili jste, je to písně s názvem Cesta. Tak to bylo to. Cestou, písněm, písněm.
tady měli rádi a budeme mít stále v našich srdcích. Mám tady na pomoc text, takže na to si vám vypěl. Vybrala jsem si prostě má zkratěnký úryvek od Johna Lennona, kterého mám osobně moc ráda a tenhle příběh se mi líbil. Když jsem byl malý, ptal jsem se mamky, co je v životě nejdůležitější. Ona odpověděla štěstí. Když jsme pak ve škole psali, co chceme v životě být, já napsal šťastný. Řekli mi, že jsem nepochopil zadání. A já jim odpověděl, že oni nepochopili život. Takže mladí muži, mladé krásné ženy, přeju vám, abyste ve svém životě byli šťastní, spokojení, abyste každý našli svoji práci, která vás bude naplňovat, kterou budete dělat s radostí, a abyste měli rádi sebe stejně jako jiné. A pokud se vám někdy v životě něco nevydaří, tak se toho nesmutněte dlouho, zvedněte se a běžte dál, věřte mi, že vám to dá sílu na dalšího. Než vám rozdáme šerpy a slavnostně vás ušerpujeme, aby jsme byli v tešnáci, tak ještě předám slovo paní kanclerkyni. Takže já bych se připojila ke slovu paní ředitelky, měla bych vám přát hodně úspěchů a štěstí na nových školách v dalším vašem životě. A jak dopoledne jsem říkala, jak si to uděláte, tak ho jenom budete mít. Takže vám přeji hodně zdraví, štěstí, a úspěchů, no a ráda bych popřála i rodičům hodně trpělivosti v dalších letech ve studiu s vašimi dětmi. Takže všem hodně štěstí přeju. A krásné prázdniny a dovolené. Já prosím vás, požádala ještě paní Čelkovou zprávu, protože máme málo rukou za zástupkyní. Aby to nikomu nebylo líto, je to bývalá třídní učitelka 5. třídy, které tito žáci prošli také rukama, aby si pomohli předat dárečky pro děti. Thank you.
dávno, pomalu bych je však nepoznala, ale samozřejmě ano. Takže já bych chtěla potřeba hodně, hodně radosti, abyste to tady zkoumínali a i dávno vyšší zákon. Aby se vám životně dařilo a všem rodičům přeju hodně, hodně zdraví a radosti ze svých dětí. Děkuju za pozvání a hodně štěstí.
to už je pro nás